Žijeme v době, kdy bylinám můžeme říkat jen potravinové doplňky, ale prášky dostanete, i když lékař nezjistí diagnózu. Žijeme v době, kdy krásná díla jsou nahrazována takzvaným moderním uměním. Žijeme v době, kdy jablko utržené v Jižní Americe je zpracováno v Asii a dovezeno na pulty evropských supermarketů. A přesto nám chtějí zakázat jezdit autem do práce. Žijeme v době, kdy místo čtení knih hledáme útržkové informace na internetu. Žijeme v době, kdy je nám vnucováno 71 druhů pohlavních identit, a to přesto, že pohlaví máme jen dvě, muže a ženu. Nyní nadešel čas se za tradiční rodinu postavit. Family Pride. Již tuto sobotu 11. listopadu v několika městech. Family Pride. Lampionový průvod za tradiční rodinu. V Praze na Václavském náměstí na Můstku od 15 hodin. V Plzni od 16 hodin na náměstí Republiky. V Trutnově od 16.30 na Krakonošově náměstí. V Ostravě od 16.15 na Masarykově náměstí. V Ústí nad Labem od 17 hodin Mírové náměstí a v Kašperských horách od 17.30 start u Radnice. Doražte spolu s dětmi, abychom ukázali, že těch, kteří se nenechali zblbnout, je většina. Průvody pořádá spolek Tradiční rodina. Více informací na www.familypride.cz. Postavme se za tradiční rodinu. Akci také plně podporuje paralelně.cz.